Tak asi před pár minutama jsem se dozvěděl, že mě do jakéhosi beer festu nebo beer challenge nominoval kamarád Michal. No a já mám takovou chuť na pivo, že to nebudu zdržovat a rovnou jdu. Tak ještě se oblíct a můžeme vyrazit. Tak a můžeme jít. Tak právě jsem na cestě. Abyste věděli, že to myslím opravdu vážně, tak jsem se odhodlal i v tomto nepříznivém počasí vyrazit a splnit beer challenge, abych nemusel Michalovi Hlávkovi platit celý sud piva. Máte to i s kulturní vložkou. A jo, tady je Poříčí, nějaká škola, tady je řeka, tak a jdeme na Škupek. A tady se to všechno bude odehrávat. Jo. Tak ještě jednou děkuju Michalovi za nominaci. A až tohle vypiju, tak určím, kdo další bude pokračovat v této štafetě. Tak na zdraví. Tak do dalšího kola bych chtěl poslat Jakuba Badina, Marka Waldhanze a ještě Jirku Zeleného. Užijte si to, kluci.